Mám já jeden krásný stromek, je pěkná olíva. Výstava se nachází v kapli očišťování Panny Marie v Paláci Šlechtičen, která byla nedávno otevřena a svou tematikou vlastně tady do toho prostředí velmi hodí. Když návštěvník vstoupí do kaple a do výstavy, uvidí před sebou vlastně něco jako poutní procesí. Panely ve výstavě jsme vytvářeli jako napodobení poutních korouhví, takže v centru se vždy nachází nějaký zajímavý doprovodný obrazový materiál nebo kramářská píseň. Výstava 12. vrchu Ten strom má se věnuje kramářským a poutním tiskům s náboženskou tematikou. Jsou mezi nimi v větším počtu písně, ale také třeba modlitby, litanie a podobně. Zkrátka vše, co člověk potřeboval ve všedním i svátečním náboženském a duchovním životě. Výstava je koncipovaná na pozadí liturgického roku. Na jednotlivých měsících představujeme známé i neznámé svátky, světice i svaté a vedle toho také tematiku propojenou více s těmi kramářskými tisky, to znamená jednak distribucí, jednak vlastně způsob, jak lidé k těm kramářským tiskům přicházeli, jak s nimi zacházeli a také třeba jakým způsobem se mezi obyvatelstvo šířilo a pod jakými podmínkami. Na polestí toho stromu vždy se zelená. Náboženské kramářské tisky jsou zdánlivě věc minulosti a dnes už vlastně nepoužívaná a téměř neznámá. A proto jsme se ve výstavě pokusili ji propojit jak se současností, tak vlastně i s tematikou lidové kultury. Takovéto obchůzky a představení byly vlastně svým způsobem přenosem té dané legendy a nebo toho tématu do lidového prostředí mezi obyvatelstvo, které třeba nemělo k těm oficiálním tiskům a oficiálním textům přístup, nebylo třeba schopné je přečíst anebo nějakým způsobem ukládat. Na pozadí měsíce září představujeme jednak jednu z nejvýznamnějších postav historie české a také jednoho z nejvýznamnějších svědců, a to svatého Václava. No a potom vlastně s ním spojený lidový zvyk, který se duchoval až do současnosti. Jedná se o posvícení, což je české označení, nebo hody, což je označení moravské, a jde vlastně o uctění památky svatého patrona nebo patrona kostela té dané obce. Na Moravě jde o velmi udržovaný a velmi oblíbený zvyk. Například na Uhersko-Hradišťsku je známé specifické hodové právo a hody s právem, které se dostali i do nemateriálního kulturního dědictví České republiky. Poutní tradice v českých zemích má kořeny už v období středověku, ale vrcholila v 17. a 18. století. Je spjatá s katolickým prostředím a nejznámější, nejoblíbenější poutní místa byla především Mariánská, ale také spojená s nejrůznějšími světicemi a svědci. Poutě fungovaly tak, že procesí se vydalo i na několikadenní
putování pěšky. Procesí vedla vždy jedna osoba, která předzpívávala písně. Ty se potom dostávaly i do kramářských tisků. Na samotném místě potom fungovaly i trhy, na kterých se prodávaly jedna kramářské tisky, kramářské písně, třeba obrázky daného místa, předměty z vosku, růžence, svaté obrázky a třeba podmalby na skle. Název výstavy je odvozený od části druhé sloky velmi staré a velmi známé písně, která začíná slovy Vím tě a jeden stromek jest krásná oliva. Ta píseň vypráví vlastně o posledních dnech Krista a takovými metaforami vlastně mluví i o náboženství, o vztahu člověka k náboženství. Kristus je zobrazovaný jako slavíček a 12 vrchů, které má strom, tedy víra, tak je 12 apoštolů. V výstavě vznikl i stejnojmenný katalog, který má jednak odbornou část představující kramářské tisky s náboženskou tematikou a část, která představuje 24 předmětů z výstavy a přibližuje je takovými krátkými příběhy.